Michael 2012. And to guide you through the next 2 days, here is Lydia. Nazdar, hlásíme se z Mainkonu z prvního dne a je odpoledne, program skončil, za 3 hodiny začíná volný vstup do Disneylandu. Co tady dneska bylo, Zorku? Bylo to spousta věcí, představili se různí známí celosvětoví let's playeři, představili se také stavitelé map jako FireUK, teďkon tu vedle nás stáli. Momentálně teďkon tady prošel Jeb, je to úplně prostě nepředstavitelné. Vůboj zpovídal přímo noče a měl vlastní panel. A byli jsme také na spoustu dalších věcí. Co se ti líbilo nejvíc, Wizardy? Mně se líbí celá ta atmosféra tady, kdy prostě jdete náhodně po chodbě a kolem vás prostě projde noč nebo nějaký známý let's player. Můžete k němu přijít, můžete ho pozdravit, můžete si od něj vzít podpis. Máme spoustu podpisů, já mám spoustu fotek, protože já jako jediný vím, jak ty lidi vypadají. Já jsem tady jediný fanda zahraničních lidí. A byla spousta zajímavých přednášek o různých tématech, přednášky od let's playerů. Na velkém pódiu jsme se mohli podívat na různá videa a nové projekty, které nám představila Lydia Winters. A viděli jsme velkou frontu na Jinx, to bylo myslím hodně důležitý. Nepodařilo se nám nic koupit. Je to obrovská hala plná falešných Minecraftových zvířátek a kulis. Je tady další velká hala, ve které jsou různé herní společnosti a kurz a můžete vyhrát spoustu různých věcí. Je to úžasný, je to skvělý, je tu milion a milion lidí, stáli jsme strašně dlouho frontu a je to rozhodně intenzivní, jestli něco. Já bych ještě dodal, že byly již oznámeny představy na patch 1.5, viděli jsme vlastně to, co se tam předpokládá, nové rozšíření redstoneu a tak podobně, ale patch by neměl vyjít dříve než před Vánoci, což bylo přímo v prezentaci řečeno. Tak, nějaký shrnutí novinek se určitě pokusíme někdy zvlášť. A teďka už si půjdeme trošku odpočinout na hotel a buď se vám zahlásím ještě z Disneylandu, anebo až zítra z druhého dne, až se zase probudíme. Zatím čau. Díky.
Zdar, tady je Vizardy, hlásí se vám z Disneylandu, z zavíračky. A mám tady půjčenýho Goga. Čau, jde Gogo! Gogo, pojď! Ty kokos, hrozně tu fukat, ne? Gogo dneska zaskakuje, protože nemůžeme najít Zorka. Někam se nám ztratila, se něco odfouklo. Tohleto je Disneyland, Walt Disney Studios v Disneylandu. Měli jsme sem zadarmo přístup z Mineconu. Je to úžasný, je skvělý. Skvělý a úžasný. Byli jsme na dvou horských dráhách. Musím říct, že jedna byla dost děsivá a jedna byla dost úžasná s Aerosmithem. Akorát nám vypli muziku, že jo, Gogo? No, když jsme ještě druhý a třetí krát, tak nám vypli muziku. Což nepochopím, bez té hudby to úplně není ono. Ale viděli jsme Mickeyho, a ne jednou, že jo. Viděli jsme Goga, viděli jsme spoustu lidí z Mojangu, viděli jsme Úžasňákovi, paní Úžasňáková měla fakt pěkný zadek. Ohoho. Akorát její manžel měl docela svaly, tak jsme se nedovolili si na ní něco zkusit, no. Ale tak jsme si to aspoň vyžvali u toho Monster INC na těch bombách a trošku jsme jim tam přidali ty energie, že jo, baterky. Tak, tohoto byl jenom první den Mineconu, my teďka jdeme spát, umřít a zítra se ráno vstáváme na další plný den, plný přednášek a různých dalších nových hostů, se kterého vám ještě přinesem spoustu dalších videí a záběrů a Goga. Natáčeme furt. Natáčeme permanentně. Jo, mějte se. Kotě.